Ahoj, vítám vás u pokračování ze Rimmed Runner Expansion. Dneska zpátky na Arizonu, jsme tu dlouho nebyli a potřebuju se dostat další regiony kvůli nějakým tím myslím na auta, aby jsme se k tím dostali. A máme tady zachování budoucnosti, za mě jednoduchá mapa, nebo by to měla být jednoduchá mise. Ale jak to znáte, všecko, co je tu vypadá jednoduše, je složitý jak svíň. Hele, mám nějaký dvě meteostanice. Měla by to být teda rychlovka. A snad se nám otevře nový region. Tak počkej, tady už to toč. Zpátky na stromy. Hele, to je tak. Já jsem si totiž spletl tuhle mapu s tou druhou pískovcovou mapou, která tam to trošku řeší jinak. Tak to udělám úplně jinak, pojedeme tady před základnu. Ona tam má ten sjezd, tam jsme tahali ten autobus, ale to je myslím ta druhá, tím pádem Colorado nebo co to je. A prostě už jdeš automaticky trošku, nevadí, lehce jsme si zajeli. Aspoň to bude delší. A o to víc budu muset šetřit palivo. Krása, ale jako vybírám si celkem jako... takovou jednoduchou cestu. No, snad si neposledek, každopádně psali jste i pod minulý video, že jste to zvládli hezky i s jiným vozidlem, já to věřím, protože já to, co tady na to jeli, to tady na tu hru, jo, SnowRunner. Tam mi to celkem jakž tak jde, tady je to prostě horší. Tak. Hlavně tady, jak jsem to psal a říkám vždycky štve, že nejde si tu misi rozdělat a dodělat později. Mě tady nasazených víc aut, to je prostě za mě zlo. A co téhle hře prostě za mě chybí. Super. Takže teďka bychom teoreticky se měli dostat tady má sem, ale tady máme nějakou věžicu a pak to tady proskoumáme, je tady nějaký 100 vylepšení, nemám z toho ani jedno, no možná jedno, dvě, takže jde vidět, že to flákám. Pojď, tohle musí zvládnout i bez odhuštění. Objevili jsme stoupání, super. Tak tady jsme vážně nebyli. Máme tady nějaký otevřený mise, geologický průzkumy, ale jak říkám, já vůbec nikdy si nezapamatuju, co je tam potřeba. A prostě nevím, co si na tu misi se mám vzít navíc. Mohl jsem si vzít víc věcí a sfouknout dvě mise najednou. Prostě nejde to, nejde. Tak. Pustíme scan opět, jo, super, hlavně, že jsme si měli vzat něco s sebou, nevím, čemu by to bude. Je to takové zmatečné skenování. Super. Hotovo, našli jsme schody a tam asi nevědu. Nádhera, je to obrovská nádhera, máš pravdu, Huro. Je to přímo úžasné. Jako udělat si teda nějaký screen, že? Parák nějaký. Ani nevím, ty brá. U nás na taková zřícení ani není. No. Dejme tomu. Dovést. OK, takže to je teprve jedna a máme umístit dvě. Teda podle toho, co jsem aspoň kupoval. Hele, je tady něco, kromě toho není. Druhá je tuna tuta. Takže vlastně zpátky to vezmeme tady.
a easy peasy money. Ale já si zatáhnu místo, odbrzdím do pytle. Nerád bych to hupsnul, sice měl bych to blíž. Se asi jen tak nedostanem. Tady po schodech tam vyjel, to asi ne, neprojel bych určitě tím vchodem, jo. Čumím, ty vole, jedu přímo desi do rohu, se vychcať. V rohu, že jo, tam vždycky stálo, kdo viděl za Blair Witch, jak tam na konci stojí v rohu. Tak, jedem bez brzd. Sip to tam plnou rychlostí. Ne, musíme trošku brzdit, že jo. Teoreticky jsme mohli dostat i nějaký bonus za nepoškození vozidla. Se mnou to ale tak jako jednoduchý není, abych to nepoškodil. Tak, jdem. No to je, hele, to je easy peasy dneska, to je rychlovka jak svíň, jak se říká, tak a už tam. Ale nebylo to na motor, beru to pozitivní zpráva, možná tam byl nějaký update, nebo jenom čirá náhoda. Pojď, brácho. Tak, vždycky na kant. A ono to nějak jde. Jo, tak tady to bude asi malinko horší, protože to bude efektivní tady po hraně. Ale mě nás to nesmí kopnout. Ničevo. Ale ne, jdu si dost blízko. Aha. Tady máme ten brod a tam už jsme byli. Tady máme tu misi a tady modul, to je náš modul a jinak hovno, zlatá rybko. Tak. A vypadá to, že to bude hotovo, tak ono teprve je to ta základní zóna, že jo. Takže získáme odměny a jdeme zpátky na velitelství a já vyberu další mapu. Tak super, odemkla se nová mapa a měli bychom jet na Chiconino mapu. Jo, problém se jmenuje tenhle, vůbec nevím. Most. Vylepšení. Tamhle někde je vstupní brána. A já musím zjistit, jak se dostaneme na druhou stranu. Most. Hele, dobrý. Takže tady máme přes řeku. Tady bychom mohli postavit ten most, což je tady k dolu. Tady máme vylepšení, takže já bych to vzal pro vylepšení, tady postavil most. Tady si myslím, že je taky most, stavba mostu. A když se dostaneme sem, tak jsme stejnak v řití, protože vůbec prastaré poznatky. Dobrý, hele, počkej, co tady mám ještě natrasovaný, tak sem a jdem. Takže s tím novým dobrodružstvím a novým zážitkům. Zase si hlavně hevery, lano, případně dvoje nářadí, protože jsem tušil, že to nebude prdel tady. A radši kanister benzínu. Takže ten základní, jak bych řekl, standard. Tohle nežíš tam jak prase, ty Albi. Ne, že bys byl lempla, ale profík taky ne. No, ono to teďka nakoplo pěkně. Jako tady zatím dobrý, cesta v pohodě. Ono furt jsme na základní mapě, že jo, jakoby to je první.
a jedu pro vylepšení. Takže vynikajícně jsem u vylepšení, zrovna. F. Loadstar, špičková, dostupná, super, hele, tak zrovna převodovka, radost, takže tady máme ten most, jinak máme hovno a my jdeme zpátky. Stalo mi to nějakých 3200 metrů ta mise, což při rychlosti nějakých 7 litrů za minutu pojedeme dlouho. No, já bych to vzal teda. Teď jako otázka, jo. Kama bude jednodušší se vyškrábat na ten kopec. Protože tamhle ta mapa, tady nepoznám nic, jo. Tady bych vyjel asi tudma a vstup do brány je tady. Jako ono to možná bude jednodušší, než se brodit. Jo, hele, máte pravdu. Pojďme zkusit na druhou stranu. Dojedu k tomu mostu. Tady sice bych si mohl udělat přes brod cestu, ale tamhle bych se nedostal. A asi by bylo velký trápení se dostat té bráně. Jako trápení to vidíte bude i tak. Předtím si to věl na první dobro, jenom to mě stáhl ten kámen doprava. A teď se uvidí, jestli se tady dá nějak rozumně kolem té břízky. Svět. Ale jo, vypadá to tady krásně, schudně. Radši jsem si vzal tohle větší auto, protože věděl jsem, že pojedu na druhou mapu. Je vyšší než klasický malý trňáček. Má větší korbu, má už víc zásob. Stále mi to nenabízí, nevím proč, ta zahrádka na vrchu. Je to, nevím, buď neumím v tom hledat, nebo na tu zahrádku. Mám zahrádku, kterou nevyužívám. Nejde mi to, jsou hloupé. Hlavně tím, že se otevřeme novou mapu, si tam bude moct otevřít i novou základnu a potom už tyhle cesty nebudu muset absolvovat. Takže pecka. Hele, náhradní mám dvoje, což je 300 a pravárenských bodů. Mělo by to stačit se na tu cestu celou. Doufám jinak, že najdu třeba nějakou bednu, nějaký výsadek, což jste psali, že se obnovuje každým nasazením. Z druhé strany hlavně se může ale objevit jinde, jo? Že tam, kde byl, už nemusí být. Zase tyhle, vždycky zapomínám na tu ručku. Hele, úplně nádhera, na pána jsme to dali. Teď se dostaneme nahoru a směr k dračímu zubu. Je to technický název pro mě. Vůbec nevím, k čemu mi to bude. Výborně, tak jsem si to tady postavil, ten strom. Jak mi hopl. Tak, vynikajícně. A já se potřebuji dostat. Jo, jenomže vlastně to nebyl můj plán. Můj plán je tady vůbec, ty vole. Musíme se dostat někde, někam. Op, dobrá. Takže ono to ve finále možná bylo jedno, kam bych jel. Tam je, prosím tě, nejde mi o to rozmácení až tak. Hlavně se nepřivrátit, ať ten hever využiju případně fakt až na druhé mapě. Ale tak jelikož to tady nemám moc objevený, nevím, kde jsou ty spoty, nebo ty, no, ty prostě výsadky. Člověk si nespomená ten název odborný, že by tam třeba zrovna hever byl a nemusel jsem ho tahat, že jo.
Ty kráso, hej, ale jako já vůbec nevím, jak to tady mám projet. No musíme nějak takhle, hej, já netuším. Kdybych to vzal tady nahoru. Máme to takové jako příznivé místečko na vyjetí. A byla by škoda ho nevyužít a nedostat se pokud možno co nejrychleji. Jo, už se nám objevila ta brána. Dračí zub, technický popis pro mě. Název. Jako. Tady jsou schopen se ještě vyškrabat sem. Ale jo, pojďme, pojďme, pojďme. Tady, takhle, takhle, takhle. Hele, to bude asi nejjednodušší, než se trápit přes nějakou větší část mapy. Ono už možná by to, tam bych se asi nevyškrabal nikde. Jak říkám, vůbec to nemám od nikoho, že bych viděl u někoho schválně nějaký návody, jak, kde, co, ne. Všecko to hraju na první dobrou. Dále jsem přemýšlel vůbec, že ano, ještě mi to na nikdo nekritizovalo. Já nevyužívám vůbec toho drona, jo, na to hledání cesty. Ale ona z toho dronu... Sice jako asi tu cestu najdeš, ale nikdy nevíš, jak to vypadá přesně. Počkej, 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 já si myslím, že se dostanu... Aj, ta krajta. Já jsem tady v mezi patře. To nebyl dobrý plán, takže jsme měli možná tudy má. Kudy, tudy, tudy, tady. A tady se prostě nejde dostat jinam než... Ne, tady se prostě nedostali nahoru. To musíš obět. Ale tady by byla možná varianta... Kotva. Možná ten strom. Jako... Já teďka nevím, jestli tady už mám nějaký prodloužený naviják. Ani hovno. Není nic tak. Zpátky dolů. Zpátky dolů. Tady to vypadá stejný problém, no rychtý, tady už konec. Takže tady taky se nedostanu nahoru, takže to vezmeme tady dolů. Ale aspoň se podíváme, jestli tady... Hele, tamhle máme vylepšení. A jinak prd. A to vylepšení máme aspoň po cestě, když už. Jako ne, že bychom měli po cestě, ale asi to tam vezmeme. Přesně tady. Vezmeme to po dálnici. Keňské, nevím, co to je, Kajeta. Když to Colorado, tak to musí na Amerika, že? Ale spíš to je Kenia. Že začneme se ráno pět a tma. Myslím si, že brzo si přepneme na denní svit. Tak go, go, go. Ale
Ale, co jsme tu tady našli? Nic. My jsme jezdili karavanem. No, tak ono to možná bude nějaký úkol, že jo, dojít ke karavanu a tání ho někam, tyjo. Asi ne. Vypadá to, že táhnout se nedá, nebo jsem byl na špatným spotu. Jo, dropík, už jsem si vzpomněl. Dropíci jsou ty výsadky. Drop. Samozřejmě drop to není po česky, že? Ale je to takový jakoby, už univerzální označení pro všechny tyhle bedny ve všech hrách, kde máte nějaký loot, neboli no, poklad. Nebo nějaký cenosti. Tak, dobrý, to máme druhou věc. F-ko. Super. Tak, terénní převodovka. Tak, zblbla mi myška v jednu chvíli, jak jste mohli vidět. Tam je i nějaký ta stán. Ale nic u něho. Takže my to sjedeme. Tady má. Nebudu to řešit. A super, hele, takže ono to nakonec není na vrchu, ale ono to je dole. A navrch vypadá, že se dá dostat opravdu jenom tady a pomocí kotvy. A nebo ještě možná tady by se dalo vyškrabat. Tadyk. Tadyk. Což je možná varianta. Tak. Takže dneska už dvě vylepšení, ale za mě dobrý, za mě dobrý. Ale furt to musí zkoumat, furt, protože se dostaneš za roh, něco se objeví, pak ti to chybí. A nakonec jsem možná udělal i dobře, že jdu tím vrchem, že tam dole to vypadá jako nějaká bažínka. Sama bedna, ale žádný matroš. Tady je asi taky pěkný hovno. No, nebudem tady řešit. Takže máme krásné ráno. Jsme hír. A máme se dostat tady do té oblasti. Takže já bych to viděl někde, pojďme sem. První, co děláme, tady průzkum. Věž. Tady máme jako vesnici. Tohle je hned první problém. Strom. Takže tady budou naši nepřátelé popadané stromy. Evidentně, který rotují jak slunečnice za sluncem. Tak zatím to dáváme na pána. Hele, tam je něco modrýho, vypadá to jak postava, hej. Viděli jste to? Teďka, viděli jste to? Dívej se tu baráku. Tam něco modrýho je. A vy mi napište, co to je. Jo, motor. Přesně jsem to viděl. Ale žádná postava tu není. Ale něco tu prostě bylo. F.
Sledovat cesta horníků. Hele, když jsme tu, tak se schválně... Jo, tak to dělat nebudem. Ukončit sledování, ale máme prostě... Víme, že tady nějaký úkol už máme a já bych to viděl tu dma. Jako věřím, že ta stezka horníku asi nebude těžká. Že to bude spíš po cestě, ale není čas ztrácet čas a už vůbec ne se zdržovat. Tamhle vidím další úkol. Tak ho zčeknem. To bude jasně, tady to musíme opravit. Takhle. Ještě si vozím plno náhradních dílů, jo. A doufám, že tam je to i někam, kam chceme jet. Ano. Já bych to viděl takhle. A pokud možno se stát sem. Nejlépe hned tady za tím... Vole, přepni si pohled, nebo se tady vykokotíš. Tak. Nejlépe se dostat pokud možno hned nahoru, ale to tady má jako Vidíte, na korbě už nám ubývá materiálu. Ale tak, tady to je pecica. Tam je další věž. Ale evidentně hovno z toho, zlatá rybko. Byť já bych to mohl vzít tady má. Jako asi evidentně ty sloupy tady jsou jako vždy vedla nějaká stará cesta, tam na vrchu vypadá, kdyby byl nějaký chrám, ty kráso. Tady vede druhá cesta, tam je nějak, co tam je na vrchu, ty. Ale zatím je tady úplný hovno. No, tak to... Už není cesty zpět, no. Ale jo, vypadá to tady schudně. Pojď, je to taková babu. Kdo zná, ten ví. Ale tady nějaká jeskyňka, ne, není dobrý. No a vypadá to, že jsme tu, takže akorát se to ani nebolelo nějak zásadně. No a příště bychom se tady na té mapě mohli chvíličku zdržet, protože si myslím, že to nevypadá vůbec zle. Teda aspoň pro začátek. Tak, a teďka. Počkej. Tam máme most. A to če, jo, jenom mosty. Kolik máme prozkoumáno? Prozkoumej 75%, takže by to chtělo asi možná. Já už nevím, kde jsou, já jsem vyjel. Tady. Chtěl bych se dostat tak, jako pokud možno tu, ale to asi nehrozí, že ne? Ale proč ne? Proč ne? Proč ne?
Teda 70%, jo. Hele, zlato, teďka jsem tady na vrchu. Aha, hele, teď tady máme vylepšení. Proto si ještě zajedem. Jak půjdem zpátky, tak tady je vylepšení. Dobrý. Zajímavý, že se mi neoznačí bez dalekohledu. Dobře, 92%. Co nám prozkoumáno? Tady tu část. Souhlas. Tady máme most, který bych mohl postavit. Ještě, ale teďka. Já to zkusím, počkej. Dobrý. Tak použijeme náš ten zvedák. Toto je velice inteligentní ty vole kladení auta, které většinou ani nejde. No, možná kdybych to vzal tady, tak by to šlo. Každopádně tady máme vylepšení, díra, bach na ní. FXko, horolezecká sada. Horolezecká sada. Hele, neznám, netuším, ale už jenom ten název zní dobře. Jen mám takový trošku problém, že se tady nikde nemůžu postavit checkpointy. A nevím v tuhle chvíli, jestli se mi chce vyhazovat prachy za most. Jo, jestli nebude jednodušší to tady prostě sjet, vyjet, ale ono to taky to nemusí jít, že jo. A kvůli objíždění... Dobře, já ho postavím. To jsou takový přejezdy na hovno. A jsou v pítli. Proč jsem byl tak... Já jsem tady... Aha, já jsem tam vůbec neprojel předtím, chápu. No, tak jsme v prdeli a jak to teďka nezvládnu, tak zase mise celá v háji... V háji, popravdě. Protože nemám... si ani jde další hever koupit a můžu maximálně restartovat misi, což tady prostě mě na té hře těžce sere. Jde o to, jestli vůbec na to mám materiály. Mám, ale poslední matroš, no. A bohužel jsme nenašli jedinou bednu s dropikem. Po cestě. Tam máme vzdušnou zásilku. Super. Tak, vzdušná zásilka, je to česky. Člověk si to fakt... Tuhle tolik nářadí to stojí, je takový úzký mostík, tyjo. Hej, a už mě neserte, že nemám 100%, super. Tak, teďka musíme dojet sem a máme to kolem vzdušné. A tady to vypadá, že by se mohli sem nějak dolů se dostat.
kolem, to je vzdušná. Palivo mi dochází, ale to neřeš. To neřeš, brácho. Ježišmarja, strom, který by... Hele, a i bez upuštění pneumatik, jo? A já sám škrabu, místo bych jel vedle. Tam bych se nevyškrabal prostě. Ještě máme jednu kotvu. Na škrabání se tak vřití. Ej, a tak tady má cesta nevede. Tudy cesta nevede, přátelé. Vede tudy cesta maximálně. Ale to si myslím, že... Ale jako jo. Ale jako jo. Zase jo, zbytečně jsem udělal nějaký mezikrok. Teďka se budu muset vyšplhat zpátky. Tak to šlo jako máslo. A my jsme se dívali, že to je pana tady k sízdně. A objevíme stoupání při klesání, bez tak, ani bych se nedivil. Ano, objevíme si stoupání při klesání, to už je taková tradice naše. Málo kdy najdeme stoupání při stoupání. A lavina. Kolem vody a tady máme vzdušnou zásilku. Lavina mě už v tuhle chvíli nezajímá, nemám body. Pravárenské. Ale jak vidíte, minimálně dva kufry se vždy hodí, jo. To už mám tak trošku vyzkoušený. Takže aspoň ty dva kufříky vzít. A mezi tím doufám, že nějaká ta vzdušná zásilka bude. Jako vzít to nechci, dobře, seru na to. I když, ale jo, aspoň si to rozklikneme ten úkol. Třeba bude někdy po cestě. Defko. Sledovat. Mko, co tady máme teda za tu misi? Vyfoď rybník. A vyfoď skálu, no. Tak, tolika nechceme. My jdeme za jasným cílem, ale to jsou zrovna ten vyfodí rybník a tou hedvábnou stezkou, nebo jak to se to jmenuje, tam po stopách zlata by šlo udělat, dá se říct, vyfotit je tu stezku za udělat druhý bod. To nás ale teďka netrápí, nás trápí, že nemáme palivo. Tak, to si vezmu, prosím, vezmu, jak na svým tam není hever. Všechny pravárenské vody vezmem. No a máme to. Zásilka vzdušná zlikvidována. Tak i bez kanistru bychom to zatím zvládli. No, máme dvě kotvy, nemáme hever. Ale máme krásný výhled na jezero. Ale až mi něco říká, že ta kotva tady možná nebyla pro srandu králíků. Mně
jestli tady jako nemám použít. Abych se tady z těch sraček vůbec dostal. Ty vole, tam ty prá. Jako nejprá to tady kruto přísně. Už to pekelnicky kruto přísný, ale víte, jak to je. Tak, dobrý. Tady uděláme jeden bod a ještě bychom měli dojet na jeden bod a mělo by být hotovo. Nový objev tech. Tech, co to bylo? No hele, když tak to vraťte a napište mi, co to znamená, protože já vůbec netuším. Hledej body, které chceš skenovat. Dobrý. Tady je druhý bod. To, ono to tam tak jako bliklo lehce nenápadně, jo. A vidíte, vpravo se objevil, tak to možná ono je ten způsob skenování jako nový, jako to technologie skenování. Proskoumej kamenné mohly u brodu. Já si myslím, že to možná měly být mohyly. Nejsou si jistý, ale dejme tomu. A teďka F-ko. Inventář. Zlatý valoun. A toče. OK. A mám pocit, že ten zlatý valoun máme do výšce. Zavez poklad na stanici. No tak asi jenom tady. Hele, to už si myslím, že by mělo být v pohodě. Takže, no v pohodě, jak vidím tu cestu, tyva, tak už mi ty zle. Známe své lidi, známe mě. A visím na šutru, jo. Jak je to v pohodě, tady trave zabachá, ty vole, ičko tam. Tyhle, tady na 5 už jsme od rána až do tmy zase. Tady ten čas strašně rychle letí. Teda den tady strašně rychle letí, jo, noc. Mně přijde, že tady jenom tma. Jestli to je i závislosti na mapě, nebo jestli tak schválně. Netuším, nevím. Nevím, kam jedu, ale jedu za nosem. F. Sledovat. M-ko. Vyzvení vybavení. Hele, jo, už jsme u toho. Máme tady tu zlatou stezku. Tady máme vyfoď jedno. Zlatá stezka, vyfoď dvě. Má ta stezka vedle tudma, jo? A tady můžeme dělat mise potom jak svině. Nepotřebujeme k tomu nic. M-ko. Ukončí sledování, protože my právě přejíždíme do konce téhle něčeho. Když tam je věž, ne, že bych se na ní nechtěl podívat, jo, ale... Ale tady nic je na vrchu. Co máme tady? Vůbec netuším. Úkol. Ztracený náklad sledovat. Ztracený náklad znamená co? Vyzvení ztracený náklad, vyzvení ztracený náklad, dovez na stanici. Hele, ideálně, kdyby jsme měli tady nějakou jinou zónu, jo? Ale mě tady zajímá ta věž.
Tady se s tadyma ale nedostanu, takže na ní prdím. Jdeme domů, do Podolí, do lékárny. Domů do Prahy, do Podolí, do lékárny. Asi už začnem jenom svítit. Ale nerád bych se tu teď otočil. Netuším ani, jestli volím tu lepší cestu, protože ty. Kde to je? Jo, hele, přesně, lepší cesta je tady, jo? Ne, ale by si musí vybrat tu horší. Nevadí. Prostě zajímavější. Ale jdeme za dva průzkum a tady to máme dovíst a jinak nic. Píseš neopár, takže já si myslím, že pro dnešek máme vše. Takže už se pomalu rozloučíme. Já vám díky za sledování, snad se líbilo, napište, ohodnoťte a příště zase u Madránru. Čau.